Dobrý den, vítám vás u přehledu. Minulý týden byl na srážky hodně bohatý. V průměru spadlo 29 mm. V Čechách jsme naměřili trojnásobek normálu a na Moravě a ve Slezsku to bylo skoro pětkrát víc srážek, než je na tohle období normální. Nejvíc srážek jsme naměřili minulý pátek v oblasti Jeseníku. Hladiny většiny řek a menších toků začaly ve druhé polovině týdne stoupat. V oblasti Jeseníku se místy objevily i první stupně povodňové aktivity. Celkově byly průtoky na listopad většinou pod průměrem, až mírně nad průměrem. Toky v povodí Moravy a Odry dosahovaly i 2 až 5 násobků měsíčních průtoků. Toky pod hranicí hydrologického sucha se už na konci týdne skoro nevyskytovaly. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech je teď celkově mírně podnormální. Mimořádně podnormální hladinu pořád měříme v povodí Dolní Ohře. V nejbližších dnech budou hladiny toků pomalu klesat. Hydrologické sucho se bude vyskytovat jen výjimečně v povodí Ohře a Berounky. Hladina podzemní vody v mělkém oběhu bude na většině míst bez změn anebo s mírným poklesem. Z dnešního přehledu už je to všechno. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou.